Už jo? Kurva. Přátelé, já vás vítám u dnešního tréninkového videa a ještě nám zbývá přeci natočit kozy biceps, nejčastější bro split, který vlastně se cvičí snad nejčastěji v pátek před diskotékama. Úplně jsem na to zapomněl. Takže nám zbývají teda prsa a dva cviky nějaký na biceps. Na prsa si dáme asi jenom tři cviky, uvidíme. Dáme základní rest pauzou, pak dáme nějaký rozpašky, uvidíme, kde bude volno, pack deck. Já to moc nehrotím, mohli jste si všimnout, že nejsem takovej ten zarytej, že přesně co mám napsaný, to jdu, prostě podle i pocitu a tak. Já to moc nehrotím, nejsem závodník a věřím, že spousta z vás taky chce prostě jenom vypadat, cvičí, že vás to baví. Ne všichni jsme závodníci, ne všichni to děláme na ty prkna, tak doufám, že aspoň takhle tenhle ten trénink vám tím bude bližší a jdem si ukázat, co dneska budeme cvičit. Tak, nacházíme se na prvním cviku, dneska dáme změnu, pojedeme rest pauzu na stroji na tomto. Doufám, že ve fitku taky máte, abyste si to mohli odcvičit podle toho, ale samozřejmě se nic neděje, já to taky střídám. Jeden trénink dám klasický bench, pak dám bench vlastně na vršky a dají se dát i jednoručky, ale jak říkám, ty rest pauzy s těma jednoručkama není to moc sranda, protože vemte si, že vlastně tady to položíte, vydecháte a jedete znova, ale s těma jednoručkama musíte zvednout tu těžkou váhu znova, naházet, zahodíte a znova od země a hrozně to vyšťaví. Takže proto jsme zvolili tenhle ten stroj a jdeme si ukázat. Dáme jednu klasickou sérii a pak rest pauzu do mrtě. Tak, teď dáme druhý cvik. Já jsem zvolil ty jednoručky teda, ale pojedeme klasickýma sériema, dáme tři série a uvidíme, jak bude síla. Dal bych pyramidu, dáme lehčí, těžší a pak nejtěžší, co dáme. Protože tam se hrozně těžko odhadne, jakou bude ten cíl a tak po té první rest pauze, co jsme vlastně jeli, to po tom prvním cviku, takže uvidíme, co zvedneme prostě. Co dáme, to dáme a jdeme na to. 10 až 12 opakování se budeme snažit držet a furt těžkou váhu. We'll be right back.
Tak, těžký váhy máme už za sebou, teď zvolíme tu variantu lehčí, procitnější, víc opáček, aby jsme tam nahnali ještě krev. Dáme stahování kladek protisměrných, dáme dvě série horní ze zhora a dvě série ze spoda, aby jsme to trošku obměnili. Dáme 12-15 opakování, hezky poctivě a máme prsa hotový. Jdeme na to. Prsa máme odcvičený a teď nám zbývá bicák. Dáme první cvik s respauzou, samozřejmě ty zahřívací netočíme, aby jsme vás nějak neprudili, abyste nemuseli koukat na 4 série, jak se tady zahřívám sám, takže vás naprosto chápu a nebudeme vás s tím zatěžovat. Dáme rovnou pracovní, každý si zahřejete tak, jak potřebujete. A první cvik dáme kladiva, těžký, vůbec nevadí, když si trošku pomůžete cheatingem, fakt to tam narvěte silou. A pak si dáme druhý cvik, pěkně poctivě, izolovaně, napumpujeme a ono to bude stačit. Takže jdeme si ukázat. Tak, první cvik na biceps máme hotový, ten jsme jeli respauzou, dejte si dostatečně velkou váhu, aby to mělo smysl. A teď už tam jenom dopumpujeme krev do těch bicáků, dáme 3 sérky na nějakém stroji, jestli dáte na kladce nebo tak, je to na vás, já jsem si zvolil skotovou lavici na stroji. A dáme 12-15 opakování, procítěně, jdeme na to. We'll be right back.
Tak, trénink máme u konce a já jsem moc rád, že jste to dokoukali. Odjeli jsme klasický prsa biceps. Každý to určitě zná, tenhle ten split. Měli jsme menší počty těch sérií, aby jsme to mohli dvakrát týdně. A vlastně tenhle ten trénink, co jedu teď v objemu, ten hybrid, ty rest pauzy a klasické série, bychom měli mít skoro celý, ještě nám zbývá možná jeden, dva tréninky, kdy dotočíme a pak to obměníme, takže se máte na co těšit. Sledujte furt náš kanál, dejte odběr, ať vám nic neuteče, dejte sledovat i náš Instagram, Facebook, všechny sociální sítě, kam to rveme, tyhle ty tréninky, recepty, všechno možné. E-shop, magazín, kulturistika.com, samozřejmě, a dejte komentář, jestli se vám tenhle trénink líbil. Mějte se hezky a v příštím díle. Ahoj.